Hi, it's Diggin' Time. Today we're going to share with you a story of this album by the band Champion Sound, featuring special guests like Smith & Wesson, Rugged Man, AG from the ITC. I'm going to talk with the producer Radimo, so if you like sampling, beat making and stuff like that, definitely check that out. And if you'd like to see the full version, check our Patreon. Also, don't forget to turn on the subtitles as the interview is not in English. So enjoy and thanks. Je to nějak víc než 2 roky od vydání alba, ale křest se měli až nějak před 4 rokem. Ano, na podzim minulých roku. Jaký to bylo? Ten křest byl super. Křest byl fantastický. Celý ten proces, jak jsi říkal, byl dlouhý. Desku jsme dělali, ta vznikla nějakých 8-9 let a pak 2 roky to trvalo, než jsme to dali dohromady. Což jenom ilustruje, jak komplexní a komplikovaný to s touhle deskou je. Ale to, že se to povedlo, byl malý zázrak. Z velké části to bylo díky festivalu, co nás podpořil, což byl z turné podzimu, teď se to jmenuje Prague Sounds. A díky jejich podpoře a podpoře IDY, který vlastně jako kurátor toho večera nás oslovil, aby jsme zkusili tady to udělat live, tak jsme to v takové pozměněné formě s českými a slovenskými hostama místo těch amíků, Němců a Angličanů, co máme na desce, udělali v takovém lokálním remixu, řekněme. Ten koncert živej byl takovým otiskem v realitě toho, co se s tou deskou dělo, protože ty nástroje jsme nahrávali v té sestavě naší jako kapelní, něco z nějaký jako větší části nahrával náš hostující bubeník Timmy Rickert, který nám pomáhal s celým soundem desky a vůbec obrovsky ovlivnil i nějakou estetiku naší kapelní, protože jeho specialita je vintage zvuk, vintage nahrávání starých bicích, starýma mikrofonama, starýma mikrofonníma technikama. Často jenom jedním mikrofonem celý bicí nebo málo mikrofonama bezkontaktně. A způsob, jakým on s tím pracuje a vyrábí vlastně autentický starý drum breaky, tak to bylo něco, co nás obrovsky ovlivnilo jako kapelu a tak tam nahrávalo a pak smyčce, dechy, hostující rapeři, DJové, tak to bylo všechno lidi, kteří vlastně byli na tom pódiu a tam nás dohromady bylo 33. To znamená, když pak přepočtu další lidi, kteří se na tom podíleli, kteří na pódiu nestáli, jako hlavně je potřeba zmínit Afra, což je takový náš nehrající kapitán Champion Sound, a hromady dalších lidí, co nám napůjčovali nástroje na to a pomáhali se zkušebnou, tak prostě těch lidí může být třeba 50, co na tom dělalo, možná i víc. No. Já jsem si říkal, že to bude možná i víc, jako no. OK. Hele, mezi hosty byli třeba, víš co, máme tady mezi posluchačema určitě i nějaký milovníky rapu, že jo? Tak určitě nejznámější budou jako Smith & Wesson, AG z DITC, se kterýma jste jeli jako kapela právě, nebo jakých tour kapela po Evropě, nebo i jinde vlastně mám pocit. Byl tam host i jako Rugged Man, který mu si vlastně na jeho posledním albu pomáhal nějak jako i s produkcí. Tak vím, že to byla asi široká otázka, ale jak se tohle všechno seběhlo, jak jste se poznali a tak? Stejně jako ten koncert na Prague Sounds byl odrazem toho trošku procesu vzniku desky, tak ten proces vzniku desky byl zase odrazem té reality kapelní. Takže naše kapela funguje, Champion Sound fungují od roku 2010 a od té doby procházíme takovým jako vývojem, nějakou evolucí kapelní, střídali se nám tam lidi a ačkoliv máme nějaký core, který se nemění, tak na různých pozicích hráli za tu dobu různý lidi a i ty jsou na té desce. To znamená, ne všechny basy hraje Mrak, a.k.a. DJ Jeffology, který dřív hrál na kytaru, takže v době, kdy jsme tu desku začali nahrávat, tak hrál na kytaru.
pak později se přepl do režimu basa a pak tam nahrával i nějaký basy na basu, ale mezi tím kluk, co s námi hrál na basu, Ondra Hauser, tak tam taky něco nahrával a tak dál. Ale zrovna tak se tam promítlo i to, s kým jsme dělali. Takže jsou tam jak rapeři, se kterými jsme jezdili jako backing band, právě většinou to evropský tour, nebo se Smith & Wesson, nějaký zaoceánský hraní a to jsou právě AG, Smith & Wesson, Ragerman zase byl člověk, se kterým já jsem se protnul, Freshers a oba Supa, to jsou mý kámoši z Anglie, se kterými jsem dělal, takže to, jak do toho našeho života kapelního prosakovali různý lidi, tak ty se vlastně na té desce objevili. Není tam víceméně nikdo, s kým my bychom nebyli v nějakém vztahu. I tady to byla evoluce, jako toho, jak to vznikalo, proč jsou to zrovna tyhle lidi. Původní nápad byl úplně jiný. Původní nápad byl, že budeme nahrávat desku v Hradci Králové v takovém prostoru, v takovou zkušebnu velkou, co jsme si půjčili a stejný story jsme tam postavili i během festivalu Hip Hop Camp. Plán byl, že tam dostaneme různý velký jména, co jezdí na Hip Hop Camp. Ale jako už hodněkrát jsem zjistil v životě, vlastně nejde a nemá cenu dělat s někým, kdo s tebou nechce dělat. I když to někdy je možný, ale vlastně nemám s tím vůbec žádnou dobrou zkušenost. A vždycky to skončí stejně, že tam prostě na těch deskách pak jsou lidi, se kterými máme nějaký vztah. Ačkoliv ten plán takový nebyl, tak na konci to tak dopadlo, já jsem tomu rád a vlastně i ten zvuk reflektoval to, co se s tou kapelou v té evoluci hudební dělo, protože jsme hráli nejenom rapové věci klasický, ale hráli jsme i breaky pro b-boys a ta deska je vlastně hodně ovlivněná tím b-boy breakem a všechny tyhle věci se prostě promítly i do té desky, protože ta deska nevznikala v období 1 roku, ale vznikala tak jako trošku těžkopádně, někdy jako lehčejc, někdy těžším způsobem a když takhle se o tom bavíme, jak to zní, jak kdyby člověk se něco dlouho učil a pak jdem teda dělat desku a tam se to všechno stane, ale tím, že ta deska vznikala 9 let, tak to jsme se učili za pochodu a my s tím jsme vydávali jiný desky a vznikaly jiný projekty, na kterých jsme to pak aplikovali, ale tady se to všechno rodilo, takže ta deska s náma opravdu žije větší část kapelního života a může to znít jako klišé, ale jak to tak bývá, je to takový deník té kapely svým způsobem, protože všechny ty tváře Champion Sound nakonec na té desce jsou v tom výsledku. Jasně. Hele, my když jsme se domluvili, že se sejdeme teda, tak jsi mi říkal, a když tak mě opravdu bych to řekl jako nějak špatně, že úplně na začátku byl nějaký beat, který si měl nabídnout jakoby Katovi z Prague Union na jeho desku, což nakonec jako nedopadlo. Pamatuješ si, co to bylo za beat? Jasně. A skončil na té desce nakonec? Jasně, beat na té desce skončil. Bylo to tak, že my jsme v té době zkoušeli ve zkušebně u Tomáše Konupky na Švábkách, co to je jako blízko Libně, předlibní u Palmovky, na Invalidovně. A jeden den jsme prostě zkoušeli něco udělat. S Katem jsme se vždycky bavili, v té době jsme hráli s Prague Union, že Kato říkal, uděláme desku, kterou budete nahrávat vy a bude to kapelní věc. A tak jsme sedli a udělali jsme beat, jenom právě měli jsme jenom jeden mikrofon, takže jsme jeli přesně tím stylem, nahráli jsme jedním mikrofonem bicí, tím stejným basu, byly tam takový starý klávesy s takovým dramešínem a jako se svým vbudovaným reverbem, některé klapky hrály, některý ne a Mrak sedl a nahrál úplně fenomenální klávesy. A z toho vznikl beat, který jsme Katovi pouštěli, ale ten prostě vůbec se mu to nelíbilo a já to svým způsobem chápu, není to moc jako pro něj. A ten beat tam zůstal a na tu desku se dostal a byl to tady a pustím schválně starý takovej jako demo. A která věc toho? A je to věc, která se jmenuje Bontempy. A je to tady to. Já jsem vždycky říkal, že tohle jsou takový jako bad, not good. Jako pro mě styl hraní
ty kytary s tremolem a takže tady ta věc Bontempi a ten zvuk toho mimo jiné byl ovlivněný i právě jeden z velkých vlivů byla deska, co udělali Bad Bad Not Good z Ghostface Killa, která byla takováhle jakoby 70kově vintage znějící takový break, do kterého někdo rapuje. A to byla taková hlavní linka od začátku. My jsme měli takový alternativní název pro tu desku pracovní, který se jmenoval Breaks for MCs, Boom Bap for B-Boys. Protože v té době jsme hodně hráli těch B-Boy breaků a na různých tanečních akcích a jeden z lidí, který jsme potkali, se jmenoval DJ Plash. Snad to říkám dobře. Teď to, vidíš, to nejsem si teďko jistý, ale byl to polský DJ, který právě dělal takový mixtapy pro B-Boys a pro B-Girls, který byly taneční, ale byly to vlastně boom-bapový tracky. A nám se to hrozně líbilo, protože to bylo přesně, co jsme hráli jsme takový boom-bapový koncerty s MC, hráli jsme pro B-Boys, B-Girls a ten blend těch dvou věcí bylo to, co se nám líbilo. A Bad Bad Not Good zase do toho míchali tu lásku pro ty samply starý a 70kovou vintage estetiku. A tyhle ty tři věci se srazily a to byl ten hlavní takový sound, hlavní vize toho, jak s touhle deskou pracovat. A hodně je to slyšet tady na tom tracku, který vlastně má takový jakoby breakový bicí, když jsou pomalý. Ale jsou tam pak smyčce, dechy, je to vlastně trošku jazzový a přitom je to furt smyčkový a má to tyhle ty starý jako nástroje. Takže to byl první track a zaplať pánbu za to, že to Kato nechtěl, není to vůbec jeho sound a stejně by to nefungovalo tak dobře jako ty věci, které on si musí šít sám sobě na míru. Ale nás to aspoň nakoplo k tomu, že jsme si říkali, tak ty to nechceš, to to nelíbí, tak my si to necháme a uděláme prostě si svoji desku a to se i stalo. Trvalo to sice strašný kvanta času, ale nakonec se to povedlo. Tak vlastně ta výzva byla, pojďme to celý nahrát, co nejvíc live to dokážeme nahrát, ale pojďme se to snažit udělat tak, aby to znělo jako samplovaný. Pojďme se to snažit udělat tak, aby některý ten nástroje zněly jak vysamplovaná nahrávka ze 70. let, která má ten sound. A když jsme přemýšleli, jak to udělat, tak jedna z věcí byla právě to, že jsme poznali tato týpka Timmyho Rickarda, který s náma hrál pár breakových hraní a věděli jsme, že umí dělat tyhle ty drum breaky, prostě umí naladit bicí a pořídit stejný bicí, jako měl Al Green, takže on třeba dělal sample banku jednotlivých úderů, která se jmenovala prostě bubeník Al Greena a nastudoval přesně, na co bubeník od Al Greena hrál a jakým stylem hrál. Pořídil si stejnou soupravu z té stejné éry, stejný mikrofon, který on používal, naladil to, naučil se hrát tím stylem a tím stylem pak nahrál prostě tu sample banku. A to nám přišlo fascinující, že vlastně ty můžeš ty bicí ladit, můžeš ten zvuk měnit a můžeš ten zvuk docílit tím, že děláš ty stejné věci, jako to dělali tehdy. Tehdy to bylo kvůli tomu, že měli nějaký limity, dneska naopak díky tomu, že máme ty možnosti, tak paradoxně se snažíme to jako udělat, aby to znělo staře, ale má to nějakou svoji specifickou estetiku, a to se nám líbilo a s tímhle stylem jsme se k tomu snažili přistupovat. A zároveň podle této rovnice jsme dělali všechno ostatní, takže my jsme jeli do Hradce na to nahrávání desky nejenom s Timmem, ale i s obřím množstvím nástrojů, takže jsme sehnali starý Hammondy, starý Fender piano, Mooga, různý lidi nám počuli nástroje, Roman Holý nám právě počul Mooga a hromada dalších lidí nám počilo prostě nástroje. Měli jsme 8 snérů ze 70. let, asi 3 vintage soupravy, měli jsme vintage aparáty, basový, kytarový několik, měli jsme hromadu kytar a bas vintage, měli jsme tam konga, bonga, MPCčko, gramofony, měli jsme hromadu starých mikrofonů, prostě všechno možné, co jsme mohli sehnat, pokud možno autentický starý 70kový věci, jak jsme tam měli na hromadě prostě naházený jakoby v tom studiu, vyrovnaný ty snéry takhle vedle sebe a pak jsme začali ty věci kombinovat a stavět. Ale
samplování jsme se úplně nebránili, takže pár samplů tam je, klidně můžeme otevřít nějaký projekt a pustit si, jako, jak zní projekt, který nemá žádný sample v sobě. A jak naopak jak zní projekt, který sample má, můžeme si to otevřít a pustit si přesně, co sample a co ne. Určitě. Takže Tak jako klidně můžu něco otevřít. jasně, do toho. Takže vezmu tady track B, 2 z té desky. Mhm. Hele, zeptám se, právě na tom tracku B jsem měl pocit, že vy tady v credits máte jako napsáno, jestli to v tom tracku jsou použitý sample nebo ne. A u tohohle jsem viděl, že tam jako nic psaného není, ale já jsem pocit, že tam slyším, jak kdyby perkuse z Apache. Jako Jasně. Tak si to pustíme. Yeah. To je track, na který jsme hrozně chtěli Bahamadiu. Taky vidíš, že ještě ten starý název se jmenuje Bahamady a proto se to jmenuje B. Jí se i ten track moc líbil, ale nakonec to nedopadlo, bohužel. Ale byla to věc, kterou měla dělat Bahamadia. Tak já to projedu tady, tohle je track, který sample žádný nemá, ale projedu ty jako věci, ze kterých to je udělaný. Jo. Jasně. Takže a tady to všechno sedí. Dobrý. Tak. Jo, tohle je ta věc jako taková. A to se skládá vlastně jenom z pár věcí, není to tak složitý. A jsou tam bicí. Jo. Ze začátku ten track byl to demo, já to ještě zastavím, když jsme, to vzniklo prostě na fáze a my jsme odjeli do Hradce a tam jsme točili o 106 podle nějakého klíče, který ti taky můžu říct, jako jaký byl. A na konci toho jsme vyřadili všechny věci, které nebyly nosné a zůstalo nám asi 14 tracků, které byly nosné, nebo 15 a s těma jsme dál pracovali a do nich jsme pak dál dohrávali smyčce, potom dechy, potom perkuse, nějaký další nástroje, aranžovali jsme to s těma všema věcma a když se to doaranžovalo do nějakého tvaru, tak jsme se snažili to sehnat ty MCs, což byl proces, který běžel jako paralelně s tím vším, ale nedařilo se nám to, takže ty rapeři přišli de facto na poslední chvíli. Ale některé věci v té demo verzi byly už víceméně jedna ku jedný, jak to je na té desce dneska. Jiný byly úplně oholený a to byl jeden z nich. Celý tenhle track měl jenom synťákovou basu z Moogu a tyhle ty bicí, nic jiného. Čili to byla takováhle věc a tady ten zvuk. To na ně není slyšet. Takový jenom. A k tomu pak jsou právě přidělaný perkuse, takže já pustím do toho ty perkuse. Takovýhle No. klasický takovej. A to byl záměr, jako říkali jsme si, to je taková breaková věc. Bylo by super, kdyby to znělo vlastně jak Apache. Jako tady takováhle věc, prostě klasický breakový bonga do bicích. A to je ten sound. K němu byl synťák. A až časem se předaly další věci. A to byly především dechy, které zněly takhle. Dechy aranžoval pro nás Filip Jelínek, trombonista ze Splash Horns ZAR. To byl vždycky můj hrdina, co se dechu týče a seděli jsme ve studiu, jednou jsme zkoušeli něco s Polly Garandem a měli jsme půjčný studio, který právě jaři používají, nebo Illustratosféra, nebo Tarta Parta. A s Filipem jsme tam seděli, my se známe už strašně dlouho a teď já jsem byl v tom procesu desky a teď jsem tam s ním seděl a říkal jsem si, tyjo, to je, teď já s tebou hrozně bych chtěl něco dělat, my tady děláme a to tyhle ty umíš, tak to by bylo skvělé, kdybys napsal ty dechy ty a on jasně napíšu a prostě postavil nějakou hvězdnou sestavu. Začali jsme počítat, co to bude stát a došli jsme k tomu, že to je tak drahý, že ten rozpočet na ty dechy by byl větší několikanásobně než rozpočet na celou desku.
Jakoby. Ne, že bychom nějaký měli. Ta deska stála prostě pár set tisíc za ty roky, ale na začátku nebylo jako daný, nikdo nevěděl na začátku, jak to bude trvat, co to bude obnášet. Takže to byl takový spíš v tomto případě můj osobní projekt to jako zrealizovat, dal jsem do toho svý peníze a neměl jsem daný budget. Ale věděl jsem, že když něco stojí tolik a tolik peněz, že si to prostě nemůžu dovolit, protože jsem ty peníze neměl. Takže on pak říkal, OK, najdi nějaký poloamatérský big band dechovej, který by to udělal, protože budou rádi toho součástí, řekneš mi, jakou mají sestavu a pro tu sestavu já to pak budu aranžovat. Takže já jsem hledal skrz týpka, který se mi kdysi ozval, že by chtěl v Pragu hrát na basu, tak jsem věděl, že když jsem si ho jako projížděl, co dělá, takže hraje s nějakým big bandem, tak jsem ho oslovil, on řekl, že už tam nehraje s big bandem, mě ale propojil. A tak jsme se potkali s Kicks Orchestra, což je big band s Chrudimi, který vede stylově jiný trombonista, který se jmenuje Filip taky. A teda, který se jmenuje Fanda Jelínek, takže Filip Jelínek a Fanda Jelínek, oba dva trombonisti. A Fanda Jelínek od té doby, prostě zbytek historie, od té doby to, co v dobu děláme s nima. A oni nám nahráli ty dechy. Takže tohle jsou ty dechy. Potom tam byla taková pasáž dobrá s trianglem. Jo, takže běžel triangle, do kterého já jsem nahrál flétnu. Tady. A do toho jsme pak měli nahranou basu. Takže... A všechno jsou to vlastně živý věci, které jsme nahráli. Nahráli jsme je postupně, nebylo to, že bychom jak Motown nahrávala prostě 30 lidí dohromady, ale takže vlastně je to jednoduché, je to basa, bicí, synťák, perkuse, dechy. Jo, nic jiného tam není. Ale ten sound trošku vlastně takový vintage jakoby je a povedlo se to udělat bez samplu. A teď vezmu nějakou věc, která je úplně samplovaná. Ale teď... můžu hádat třeba? Jasně, určitě. Skladba Lou Reed, není tam Nautilus od Boba Jamese? Hele, myslím si, že Nautilus tam není. Já, abych pravdu řekl, tak třeba co se samplu týče, tak se samplama to bylo tak, že teď možná musím mít trošku krok zpátky, snad to je, se v tom orientuješ zatím, jako kde jsme, ale my jsme, vrátím se hodně na začátek, my jsme udělali ten track jeden a rozhodli jsme se, že uděláme disku. Začali jsme tu disku dávat dohromady, ale nikdo z nás není geniální skladatel a vizionář natolik, aby sedl, napsal aranže a prostě zkomponoval to jak Quincy Jones a my jsme šli jakože do studia to nahrát. My jsme šli do studia to vůbec jako vymyslet, vytvořit. A já jsem nějakou vizi měl, nebo nějakou vizi jsme měli jako kapela, co bychom chtěli dělat, ale jak k tomu se dostat, jsme to tak nevěděli. Takže já jsem hledal nějaký klíč, podle kterého my dokážeme vytvořit ty tracky a zároveň jsem se snažil při vytváření toho klíče hledat cestu, jak to udělat, aby ty tracky nezněly všechny stejně, aby to nebylo tak, že je kapela ve studiu, kytarista má takovýhle zvuk, bubeník má takovýhle zvuk a basák má takovýhle zvuk a ty hrajou a všechny písničky znějí stejně. A takže jsme udělali takovej systém, kdy jsme měli několik ukazatelů, který se dali proměňovat. A ty jsme kombinovali tak, aby každá písnička zněla jinak. Jeden z těch ukazatelů byly bicí. Na každou písničku jsme postavili novou soupravu z jiných kusů bicích, kterou jsme nazvučili pokaždý jinak a střídali se u toho. Vždycky jeden track nazvučil Timmy Rickard, jeden track nazvučil Tomáš Sachůrek, náš dvorní zvukař. A tím, že se střídali, tak každá písnička má úplně jiný sound v bicích. A další princip byl ten, že jsme každou věc začali tvořit z nuly od jiného bodu. To znamená, některou věc jsme měli sample a do toho samplu jsme zašli dohrávat bicí a pak další nástroje. Jindy jsme měli nějaký jako princip, k tomu se dostanu hned v dalším kroku. A ten jsme uplatnili jenom na bicí, takže bubeník nahrál bicí a do něj jsme začali dohrávat věci. Další track jsme nahrávali 3 lidi najednou a jamovali jsme a hledali jsme nějaký sound, tak když jsme našli nějaký motiv, tak tam jsme nahráli.
A tím, že každá věc vznikla z jiného místa, jiným způsobem, na jinou soupravu, tak ty věci trošku chytaly jakoby jiný charakter. A pak tam byl ten princip, podle kterého fungujeme, který se snažíme nějak zohlednit, a to bylo tak, že jsme v té přípravné fázi, předtím, než jsme odjeli, mi Afro posílal všechny tracky, jeho oblíbený rapový tracky. On má v hlavě prostě kroniku rapovou celou, zná to strašně moc. A těch tracků bylo asi 400, co vybral. Ty mi posílal postupně a já jsem si je třídil a to, co se mi líbilo a zaujalo mě nějakým principem, jak to vznikalo, to jsem si dal stranu a napsal jsem si to a skončili jsme asi ze 40 trackama, u kterých já jsem měl napsaný třeba tam byly, já nevím, Black Star, Mos Def a Quali a líbilo se mi, jak pracují s živou basou, jak basa s bicím jako něco dělá, nějaký princip naplňuje. A když jsme šli točit, tak jsme si řekli, OK, uděláme tohleto v takovémhle tempu, jako jsou ty Black Star a budeme hrát basu tak, aby dělala to stejné, co dělá v tom tracku, protože to je to, co se nám líbí. A z toho vznikl nějaký track. Další track byl třeba takový, že měl sample dechů a líbilo se nám, co dechy dělají, jak ten sample funguje a mačkají ho bicí nějakým jako kompresorem. A to bylo další princip, co jsme udělali do dalšího tracku. A takhle jsme postupovali skrz ten seznam, takže jsme šli prostě princip číslo 3. Takovejhle. Začíná na samplu, OK, bereme sample a postavíme proto tyhle ty bicí, aby zněly tímhle způsobem. Takže tam jsou jako všechno inspirovaný něčím, ale ze všeho vzniklo něco úplně jiného, než byla ta původní inspirace. A co se samplu týče, tak zase další zdřídlo, jako zdroj muziky je Mrak, který má obří sbírku desek. Takže jsem Mrakovi říkal, Mraku, musíš vybrat co nejobskurnější desky, který my vysamplujeme, aby to nebyly nějaký známý věci, aby to bylo něco, co moc nikdo nevysamploval, něco, co nikdo moc nezná. A Mrak prošel celou svou sbírku, nebo prostě v hlavě virtuálně sahal po deskách a udělal nějaký výběr, pak jsem byl u něj doma, udělali jsme session a nahráli jsme Mraky prostě možných samplů a z toho jsme pak vycházeli, takže jsme řekli, OK, začínáme další track od samplu, podívám se, co tady máme, projížděli jsme ty sample, když nás něco inspirovalo, jak jsme to vzali, dali jsme to do MPCčka, nějak jsme to prostě s tím, nějak jsme to zpracovali, někdy jsme to flipli víc, někdy míň a to byl základ pro ten track. Takže ty samply jsou často úplně obskurní věci a já u většiny z nich, ne, ale u všeho nevím ani, co to je. Že ti nedokážu říct, co to je. I když chápu, že to by byla zrovna zajímavá informace, ale co vím určitě, že to nebyl Nautilus, protože to je věc, která je tak jako známá, samplovaná hodněkrát, že bychom se vlastně naběhli sami. A záměr byl najít takový věci, takže já ty věci si nepamatuju mimo jiné, protože jsem o tom životě neslyšel v těch kapelách. Mrak trošku ví, já si vzpomínám, že hodně věcí bylo z nějaký kompilace, japonský kompilace nějakých prostě obskurních alternativních tracků, ale jsou to úplný obskurity. Takže Nautilus to není. To je super, jako, to je vlastně tím líp, jako, jo, že tenhle přístup se mi... Lou Reed si říkal, jo. Takže já tady najdu, která to je, že tady ty staré tracky jsou v jiných jo, ještě pod jinýma názvama. Ale otvírám teda Lou Reed track a ten zní následovně. Tady jsou bicí, tady je zase dobrý příklad toho, ty bicí měly 2 mikrofony. Jeden byl víc jako kopákový a druhý je dohromady. To prostě dělalo takovýhle zvuk. A k tomu byl sample. A to je právě tady Antilles Sampler. To byla ta kompilace, která jsme, to je jediný, co o tom víme, že to je prostě Antilles. Okay. Ať už to je, co to je. A ten sample zněl takhle. Pak má takový konec, to bude tady.
to blíží. Jo. A do něj jsme pak, čili to začalo u samplu, a do toho jsme hledali bicí a teď zněli prostě takhle do toho. Basa víceméně kopírovala jenom to, co bylo v samplu, takže předám basu, to dělá jenom. A k tomu jsme pak časem dohráli smyčce a ty byly takovýhle. A teď ty věci všechny pak, tím, že těch živých nástrojů tam bylo víc, i když zase jich tady moc není, jo, je to basa, bicí, smyčce a sample, tak tím, že to byly smyčce, který jsme se nahráli my a který pro nás aranžoval zase Honza Šekl, takový můj dvorní aranžér, se kterým dělám víceméně všechno, tak všechny tyhle věci jako kdyby rozmlžily tu hranici mezi tím, co je sample, co je živý nástroj, je to vlastně těžký říct a tím, že to všechno drželo pohromadě nějakou tou estetikou vintage, tak se ta hranice smazala pro mě. A někde vlastně je těžký říct, co jsme nahráli a co bylo udělané, takže prostě jo. Jako v tom je za mě to dneska snad nejgeniálnější, jako že opravdu nepoznáš, jako co je sample. Před to by mohl být sample úplně stejně jako cokoliv jinýho. A teď, když pustím jenom ty smyčce a ten sample dohromady, jo. Tohle by taky mohl být, ten sample mohl znít takhle, prostě. Ale přitom smyčce jsou naše a sample je... Takže tohle je příklad samplu, ale můžu otevřít ještě jiný track, který je hodně o samplech a je to můj oblíbený. Já je mám rád jako všechny, ale teď musím najít, co to je, protože se v těch už starých číslech neorientuju. Počkej, zkusím. Ano, jo, to je track, který se jmenuje na desce Swamp Creature. A to byl zase, myslím, že to bylo z té stejné samplově, z toho stejného zdroje, z toho sampleru nějakého labelu Antilles, nebo ať už se to vyslovuje jakkoliv. A tam ty samply jsou úplně jako bláznivý. Jeden je takovejhle. Tomu jsme říkali, že některé věci jsou jak žáby a některé z něj ne vetřelec, sakra, jak je ten s dreadama, Predátor, ten dělal takový zvuky, takový praskavý, tak to, že to zní jak Predátor s žábama, když se páří někde prostě v močálu, proto Swamp Creature. Ještě trošku, jo. I s takovým jako tepem. Prostě bláznivěna. Ale k tomu byl krásný sample, který zněl takhle. Pak pokračoval. Samozřejmě mám na to nějaký jako díle a tak dál, ale už to samo o sobě není úplně normální jakoby muzika. A teď, když pustím je oba dva dohromady, jo, tak prostě... A je to taková psychedelie, když máš horečku a něco se ti zdá, tak takový jakoby model. A do toho pak ty mi nahrál krásný bicí, který
já jsem vlastně nějak rozřezal ten sample, jo, vidíš, že to, jak jsem to pouštěl kontinuálně, to je písnička normálně, ale ta je rozřezaná a on prostě nahrával jakoby na jeden take a reagoval na to. A jak ten sample někdy přecházel, někdy odcházel, tak on hrál taky dynamicky, někde hrál potišejc, někde víc na hlas. Takže ta dynamika v těch bicích je živá, ta není dělaná prostě žádnou automatizací a prostě snad to bude z toho patrný, nebo určitě, jo. Jo, roste to. Tady končí sample. Počinel. Hraje potišejc. A takhle to tam jde nahoru a dolů prostě furt. A do toho pak Ondra Hauser, kluk, co s náma hrál 1 rok na basu, nahrál úplně bláznivý basy. Zase zadání bylo takový, aby udělal takový jako thundercatovský blázniviny tam. Čili je taková dost jako by šílená věc, a když k tomu pustím ty samply. Zase už. Ty už jsou tam 2 samply, které jsou dost bláznivý svým o sobě, tak není možné je rozlišit. A do toho klasicky přijdou smyčce a ty to dílem spojí a dílem rozmlží tu hranici. A zase, co je sample, co není sample. Takže to byl jako příklad druhý toho, jak to může znít. Ale pak třeba dám příklad ještě další, a to je Bronx County s AG. Asi moje nejoblíbenější věc mimochodem. Jo, to já mám taky strašně rád. Asi bych taky řekl, že to je moje nejoblíbenější věc. A ta má sample, a pustím ti jako jaký ten sample je, ale jinak je vlastně celá živá. A přitom zní hodně samplovaně, podle mě, jo, takhle zní ta věc. Já vypnu ten vokál. A je to všechno živě hraný, i včetně tady smyčce, dechy, ale sample jsou jenom ty zvonky. Takový tibetský mísy jsou to ve skutečnosti. To je jediný sample, co tam je. Ale jinak to je prostě basa, která je hodně jednoduchá. Pak jsou tam takový jako Fender Piano, Fender Rhodes, který byly zase inspirovaný nějakou roots věcí, která je hodně jednoduchý tón, takže to jede furt jenom takovouhle věc a do toho je Hammond, který je taky jednoduchý. Jo, nic tam vrčí. A teď, když do toho pustím i ty zvonky. A zase, a ty věci najednou, ten sample prostě vždycky hrozně nositel charakteru a lepí ty věci, takže i jsou to jenom tibetský mísy, který tam cinkají, tak se spojí. A do toho vím, že jsme tam měli perkuse, nevím, jestli je tady najdu, nebo ty perkuse možná byly nahraný v těch Hammondech, možná, že toto bylo, ale vím, že Tomáš Sochůrek tam čaroval s nějakýma klíčema a když jsme nahrávali, tak tam tak šustil s klíčema. To je možná v těch Hammondech ta věc. Jo, ten... I když to vrčí něco jiného, to možná vrčí nějaký snare v místnosti. Ale takový tam byly věci a pak mám samozřejmě strašně rád tu pasáž smyčců, dechů.
velký diktát, když se tam přidá ten AG, že jo, tak... Tak a teď ty věci všechny ty dechy a smyčce byly psaný proto, že my už jsme věděli trošku, jaký ten track má ksicht. Čili nebylo to jako se samplem, kdy ten sample třeba na začátku a určí ten směr, ale ten směr my jsme vytvořili z nějakého jiného principu, takže tohle byl, myslím, že nějaký track od Roots a celý to začínalo u toho piana, myslím, že jsme začínali tím Rhodesem a už se nespomínám, co tam přišlo dřív, jestli ty tibetský mísy tam byly v začátku nebo ne, ale myslím si, že ten Fender byl takový základní. A k němu jsme pak hledali další věci. Smyčce jsme napsali, nebo dohráli a napsal Honza Šikl proto relativně krátce po tom, co jsme dotočili v Hradci, bylo v roce 2015. Takže ty do toho nahrál, ale pak jsme dělali s Filipem Jelínkem a ten častokrát dohrával dechy už jako psal, aranžoval do věcí, kde už ty smyčce byly. Takže původně tady takhle on to dostal, už ten track, a on na něj dopsal ty dechy a přímo do konkrétního místa vybudoval nějakou gradaci. A co je na tomhle tracku zajímavý je, že jak jsem říkal, že jsme pracovali s tím, že bicí byly nahrávaný vintage a bezkontaktně a snažili jsme se, aby všechny ty zvuky měly nějakou estetiku a tudíž se to lepilo dohromady, bylo těžké říct se sample, co ne, aby nezněly ty věci moc moderně. A tím pádem mi se od sebe odlišil. Tak tenhle příklad je úplně extrémní, co se bicí týče, a to byly bicí, které jsme nahrávali taky 2 mikrofonama, ale my prostě tu zkušebnu, ta byla v areálu Amaty, továrny na hudební nástroje, která je z Kraslic ze severu, nebo z takového z severozápadu spíš, ale měli mimo jiné továrnu na nějaký baskřídlovky nebo na co v Hradci. V rámci té továrny ta zkušebna byla. A my jsme do toho měli přístup, chtěli jsme tam někam na záchod, takže jsme věděli, že tam to je a prostě byla velká továrna, ta byla z půlky prázdná a teď jsme tam měli přístup a říkali jsme si, tak to musíme nějak využít. A to mělo to asi 4 patra nebo kolik. Byly tam schody, veliký, byl to otevřený prostor, takový kameninový prostě schody, odrážel se tam brutální zvuk, byl tam obří reverb. A my jsme postavili bicí ve 4. patře a jeden mikrofon byl u těch bicích, někde prostě klasicky mezi kopákem, snérem, hajtkou. A druhý mikrofon byl o 4 patra níž, úplně dole prostě v přízemí a byl tam obří reverb. A s tím jsme to nahráli jsme tyhle bicí pro tuhle věc. A tudíž my jsme měli jenom 2 mikrofony a oba 2 mikrofony v sobě měli obří reverb a ten se z toho nedal dát. To prostě se dal použít jenom s tím zvukem, jaký jsme udělali. Ale to byl krásný limit, byl to krásný přesně ten příklad toho, že ty nahraješ něco, co má nějaký svůj charakter, který je ale originální, protože to není v sample bance, jako není něco takového, nikdo takový zvuk nemůže mít, protože ty jsi ho sám nahrál v továrně prostě na ploše 4 pater. A to je zvuk, který byl pro tu věc zásadní, takže zase pustím bicí z ní takhle. Jo. Není na tom žádný další reverb, ten reverb, co tam je ta továrna prostě. Jo. Jo, teď tohle je ten horní mic. Čili tady slyšíš, že nemá to moc basů, samozřejmě mám na to nějaký equalizér, jo, tady, ale a jsou ty zvuky relativně konkrétní, ale pak je ten dolní a ten má obrovský basy zase naopak, jo. A teď to tady ani neslyšíme tolik, protože to moc nehraje basy, ale když to poskám na monitor ve studiu, na sluchá, tak ta basa je obří. Takže ten low end ekvalizačně tady nejde vůbec z basy, ale jde z toho spodku toho těch bicích, jo. Takže jo, pak to se trošku ztratí. Ten reverb v tom, ale furt tam je. Ale tohle je to prostě továrna. Jo. Není na tom, mám na tom kompresor equalizér. Tady nějaký jako věci, ale
prostě byl to autentický zvuk té továrny. A tyhle všechny věci byly pro každý track jiný a unikátní. Bicí jsme takhle udělali jenom do jedné písničky a měli takovýhle zvuk a to ovlivnilo pak ten zvuk těch tracků. No a pak na závěr do toho všeho prostě přijde úplný zabiják AG, který... Ride this wave till they drown me. If you don't believe, get the fuck from around me. Prostě který tam... Remain here for life if your work ethic lousy. Globetrotting, A do the toho apple's zase... so rotten. People are forgotten, but for me it's no stopping. Byl to... A champion. Byl to... Nebyla to sloka, kterou on nahrál v Japonsku, kde žije, prostě poslal. Bylo to, když jsme s ním byli na tour, vytvořili jsme si nějaký vztah. V rámci té tour jsme byli pár dnů v Praze. Šli jsme do studia k Tomášovi Sochurkovi, do studia Žák, tam sedl, napsal track a ten track reflektuje i, co to je, takže tady rapuje prostě... People are forgotten, but for me it's no stopping. A champion and the sound is victorious. Champion and the Big sound like is victorious. Mix it with Morpheus. Slave ships to the matrix. I'm street like the pavement, digging in the crates with radio. Guri, Mr. AK shit. Jmenuje nás tady. Ne, že by to nebyli, to by samozřejmě mohl udělat někdo jiný, ale jako jsou to malý detaily, který ale znám historky, kdy někdo nahrával zaplacenou sloku a dělal si srandu z toho, pro koho to točil. Mohl on říkat prostě Raidimou, ale neříká mi Raidimou, říká Radio, protože to je taková jako jedna z mnoha verzí mý přezdívky, který, jak mi říká Mrak, prostě ze strany mi říká rádio. A takže ale on tam říká radio a jsou to prostě malý detaily, který to pak vlastně dělají mnohem víc pro mě aspoň prostě osobní, protože vím, že ten vztah mezi náma nějaký je a že to nahrával prostě v takovémhle kontextu a to je pak prostě cenný. No. Takže takhle jsou tam samply a nesamply. 2019 jsme měli úplně nabitej brutálně rok, koncertně. Jeli jsme právě několik tour, hráli jsme se Smith & Wesson náš největší koncert v Kolumbii pro 40 000 lidí a jeli jsme s ním na turné, prostě bylo to strašně moc. A pak přišel covid a zase já jsem dělal jiné věci, dělal jsem disku s Anet X. Nemohli jsme vůbec hrát, celý svět se že ho proměnil a celou tu dobu ta deska jakoby čekala a některé věci už jsem trochu měl, některé ne, teď jsem naháněl ty lidi a postupně jsem aranžoval ty dechy smyčce do nějaký podoby, protože jak ty smyčce tak dechy tak nebyly, takže by je ty kluci jako Honza Šekl a Filip Jedínek zaranžovali, my jsme je tak nahráli a tak tam jsou, oni jako, my jsme tak nahráli do nějaký smyčky a já jsem je pak vzal a dál jsem s ním pracoval jako se samplem, takže jsem někdy přestříhal, předělal a takhle to prostě vznikalo roky, než jsme to dotlačili do té fáze, že to konečně ta deska byla hotová, měli jsme všechny sloky a já jsem začal míchat, protože ačkoliv jsem nikdy nemíchal nic, vždycky všechno dělal Tomáš Sochůrek, tak tím, že to mělo takovýhle charakter, že prostě ten zvuk, ten mix vlastně vytvářel ten zvuk a nebyly tam moc žádný, jako neměl jsem zvuky, které byly prostě jakoby hotový, musel jsem je z toho vymodelovat ekvalizérem a tak dále, tak to bylo něco, co já jsem vlastně musel udělat, že ta produkce byla tak trošku mix. Tomáš mi dal pár tipů na nějaký základní pluginy, jako který má jako vintage zvuk, se kterým jsem pracoval jako kompresor, nějaký ekvalizéry, nějaký páskový emulátory. A s tím jsem pracoval jen s pár věcma, takže to bylo takové jako zase další omezení aplikovaný jako doteď prostě na ten proces a celou tu desku jsem smíchal. Ale pak jsem jel na turné se Smith & Wesson. A to začínalo těsně po tom, co se mi povedlo tu desku domíchat. A na tom turné mi ukradli počítač a ukradli mi prostě všechno tu práci na letišti někde, prostě ve Švýcarsku. A já jsem měl zálohy, ale neměl jsem takový jako zálohu, kterou si dělal každý večer. Takže moje poslední záloha byla třeba měsíc stará, ale během toho měsíce já jsem dělal strašný práce na tom mixu. Takže já jsem o všechno přišel, propadl jsem zoufalství, představa, že to musím celý dělat po těch letech znovu. Byl to jeden z mnoha momentů, když jsem už ztrácel jako naději, že to vůbec může se stát. Ale sedl jsem na to znovu jsem to smíchal, dodělal jsem to a už se to dalo do pohybu a skončilo to tím, že to nakonec vyšlo na labelu Ty nikdy
2 roky zpátky a prostě završilo se ta všechna práce tím, že se to vydalo a uskutečnilo. Takže prostě byl to dlouhý proces a jak říkám, ten proces reflektoval všechno možné, co se v našich životech dělo, ačkoliv jsme všichni dělali jiný desky, které vycházely během těch let, tak tohle bylo takový ten nejbližší projekt, který ale nehoří, je tak složitý, že ty ho vlastně vždycky odsuneš, když je potřeba. Vždycky přijde něco důležitého, co musíš udělat a protože tohle spíš peníze žralo, než generovalo a nikdy jsme viděli, že z toho peníze nebudou, tak to mohlo počkat. Takže to čekalo a my s tím jsme ale dohrávali smyčce, dechy, pak perkuse, přearanžovávali, dohrávali nástroje, chytalo to tvar, míchali jsme to, scháněli jsme ty rapový sloky a takhle to nabíralo, ten čas běžel a nakonec teď je co 2026 a vyšlo to 2024 a začali jsme to dělat 2015, takže to bylo prostě 9 let. 23 dokonce. Dokonce 23. No. Jo, ale někde na konci roku, no, myslím, že. A takže takhle se to stává prostě, když tohle se děje, když to trvá takový roky, no. Co chystáš dalšího? Stále se něco děje, stále se rodí nové věci. Já jsem měl minulý rok dost takovej přelomový v tom, že jsem uzavřel řadu velkých projektů. Ten největší byl rozhodně tady Champion Sound, kde jsme to konečně dodělali a zároveň zahráli live. Z toho koncertu je parádní nahrávka, ze které já tady můžu dát aspoň nějakou ukázku. Prostě tak třeba tady dám tuhletu. Fela Kuti. To byla věc, která zase v originále ten beat byl právě pattern z Fela Kutiho. Okay. A když jsme to chtěli udělat live, tak ty rapeři, který jsme tam měli, jsme nemohli přivízt z Anglie. A tak jsme to udělali, takže jsme řekli, OK, tak tu myšlenku toho Fela Kutiho rozvedeme pořádně a uděláme to jako úplně, jako nejenom ten pattern bicích, ale i kytaru, všechno a udělali jsme jako afrobeatovej, prostě. Takže máme z toho živák, ze kterého mám radost a jsem rád, že ten nahraný a tím se uzavřela celá tady ta kapitola projektu Stashbox, ale zároveň jsem dodělal i projekt, na kterém jsem dělal rok a půl, koncert v Autoaréně DJ Viče a pár jiných projektů, který minulý rok jeli a po dlouhé době mám opravdu čistý stůl. Mimo jiné jsme vydali desku s Markétou Foukolovou, mojí kamarádkou, který jsem produkoval jí solovku a dělal jsem na tom 2 roky, takže některé věci byly dlouholetý, některé 1-2 letý, ale všechny se uzavřely a já mám po dlouhé době čistý stůl a můžu trošku svobodněji tvořit, což je plán, když se chce produkovat, chce dělat různé věci, učit se nový nějaký polohy hudební. A teď trošku do toho mi hodil vedle jako pracovní nabídka, která mi přišla, jak se tomu se věnuju, ale v květnu by se měli jet na turné se Smith & Wesson, zase po nějaký době.
že minulý rok nebyl vlastně pořádná tour, jenom pár nějakých solo koncertů a v červnu pojedem po dlouhé době vlastně poprvé od roku 2019, což už je 7 let, což je šílený. Tak pojedeme konečně turné zase s Champion Sound a pojedeme s Mastou Acem výroční tour k jeho desce Disposable Arts, která má 25 let. A s ním budete hrát poprvé, ne? A s ním budeme hrát poprvé. S ním jsme chtěli už hodněkrát něco udělat, ale on nikdy moc s kapelou hrát nechtěl a prostě vydával projekty s Marco Polem, se kterými hrajou a kapelu vlastně nepotřeboval. Ale teď vystala situace, že ta deska má 25 let a on si řekl, že by udělal výroční tour a že by se k tomu kapela hodila, že nás oslovil, ale my jsme tomu velmi rádi, protože po 7 letech zase vyrazíme na evropskou tour s Champion Sound, takže to by mělo být v červnu. Na tom teď musíme začít makat a do toho prostě spolupracuju s Ideou a s James Colem, kde jsem nahrával něco na desku Done, ale už jsem koprodukoval s Ideou tu desku Well Done. Tady deska Stashbox mě naučila, že všechno má svůj čas a něco hold trvá i 10 let, než na to dojde, ale bylo hezký, že ta deska, jak byla vintage, jakoby dělaná do nějaký míry, tak vlastně byla stará už tehdy. A nebylo to tak, že bychom dělali nějaký trendy zvuk, který byl v 2015 hot a teď už není a prostě ta deska je stejně aktuální teď, jako byla před 10 rokama. A takovýhle typ projektů se vždycky snažím dělat věci, které se líbí mně a moc na ty trendy to tolik nereaguje, aby když to trvá rok nebo 10 let, nebo to poslechnu s odstupem jako dát, aby to furt bylo aspoň pro mě nějakým způsobem aktuální. No. Takže to je snaha a to jsou moje plány na nadcházející období. Super. Já myslím, že se to i fakt jako podařilo, že všechno vlastně, co jsi popisoval jako tady v průběhu jako víc než hodiny, uvidíme, jak se to sestříhá, ale strašně se mi líbí, jak to prostě funguje dohromady, jako prostě ty nástroje s těma samplama, prostě je tam znát prostě ta práce, co zatím je a to, že to tak trvalo, jako je to fakt na tom slyšet, takže jako super. Kdo by ještě furt neměl, tak obchod teda, nebo e-shop, ty nikdy? E-shop ty nikdy, ale určitě je k mání deska i ve Fono.cz, v Record Shopu a možná i na pár dalších místech, ale primárně jsou tyhle dva zdroje, fyzicky do Fono.cz, virtuálně online do e-shopu ty nikdy. A kdyby teda někdo se chystal, protože na Mastovi jsme mnozí z nás jako byli, ale s kapelou ještě ne, tak kdy to turné bude? Tak nějak? Hele, turné bude v červnu tohle roku a myslím si, že tam bude i zastávka pražská. Ještě není jasný, jestli a kdy, ale myslím, že ta šance je veliká, že bude to znamená, až se to přiblíží, tak v červnu z největší pravděpodobností budeme hrát s Champion Sound, s Mastou Acem, desku Disposable Arts i tady v Praze, takže tam můžete všichni dorazit, rád vás tam uvidím. Super. Hele, tak ještě jednou díky moc za pozvání. Já děkuju. Super příběh. To je teda všechno. Tak, snad další deska přijde trošku rychleji než za dalších 10 let.